Čau lidi, zdraví vás Tomík.cz. Vzhledem k tomu, že k takovému, jak to říct, jubileu 3000 odběratelů jsem neudělal žádné video. A každopádně by si tahle ta příležitost video určitě zasloužila, takže jsem se rozhodl to napravit. Dělám tady tenhle ten vlog. A vzal jsem si tady na vás tyhle ty cool 3D brýle. Abych vás viděl ve 3D. No, pěkná pitomost, ale každopádně v nich vypadá docela drsně, takže jsem si jedla. Kde začít? Chtěl bych poděkovat hlavně Karbimu se Smoukem, protože to jsou lidi, kteří mě vytáhli úplně z takového v uvozovkách dna, kde jsem byl, když jsem začal natáčet svoje videa. Dál bych chtěl poděkovat, komu bych poděkoval, Tomimu s Rengem, těmi taky jsem tam dali nějaký like. Chtěl bych poděkovat teď v poslední době Kogimu, který mě trošku taky zviditelnil, a Mišounovi, který o mě řekl, že jsem český Direwolf Tveny, i když nevím moc, co to nemyslím, ale dobře jsem se u toho pobavil. Komu ještě dál? Teď v poslední době ještě i Gamer, se kterým jsem hrál teďka na jednom streamu a víceméně jsem streamoval i z jeho serveru a z mého serveru, takže Gamerovi a Bricíkovi s Mirisem, aby neřekli vojďákům, takže těm taky děkuju, i když nevím za co. Děkuju teda Bricovi za to, že se mnou nahrával ten Tekkit Skyblock. Přemýšlím, jak se tu pořád natočit, ať se mi neodráží v těch brýlích televize. No, co ještě říct? 3000 už je to pěkné číslo. Teď v poslední době jsem si všiml, nebo zjistil jsem, že mi dal odběr i Minecrafták nebo Gamecrafták. Tak jestli se mi to nějak povede, tak tady dám důkaz. A teďka, nevím, poslední týdny jsem, nebo týden, dva, jsem těm videím moc nedal a budu se to snažit napravit nějak, nebyla moc chuť a spíš jsem si chtěl hrát tak nějak sám pro sebe, takže v tomhle se polepším, slibuju, přísahám. A nevím, myslím, že tohle to bude úplně všechno, ukázal jsem svůj ksicht tady, že si sundám brýle, ať víte, jak vypadám normálně bez nich. A rozloučím se, každopádně děkuju vám všem za odběry a budu se na vás těšit v mých videích, v komentářích u mých videí a to je vše. Už to raději končím, takže mějte se, čau čau a díky.